Navštěvujeme je od dětství, abychom na vlastní oči viděli exotická zvířata a rostliny, které známe z knížek, filmů a vyprávění. Ale zoologické zahrady jsou dnes mnohem víc. V posledních letech se stali důležitými hráči na poli ochrany přírody a ohrožených druhů zvířat. Tohle je pro nás ta nejvyšší meta. Když můžeme tady odchovat mládě, které pak pustíme ven do volné přírody, tak nic lepšího na naší práci není. Tady na ostrově Panglao funguje ochranářský projekt Vesna Panglao Conservation, který chrání zdejší mořský ekosystém. Ostravská zoo dnes patří mezi nejprogresivnější instituce svého druhu, které aktivně chrání úchvatný svět jedinečných tvorů, kteří potřebují naší pomoc a péči. Podebrat. Máš jo? A podíváme se. Je tady samička čolka obecného. Teď poznáš, že to je samice. Samička je méně barevná než ten sameček. Tak ji nebudeme trápit a pustíme ji. Pustíme ji zpátky hned. Tak určitě. Česko-indonéský záchranný program Kukang vznikl proto, aby chránil outloně a další ohrožené druhy zvířat v jejich přirozeném prostředí. Společně se vydáme do různých koutů světa i do neprobádaného zákulisí zoo. Právě se ze mě stal profesionální lovezaru. Abychom vám ukázali, jak moc jí leží na srdci budoucnost divoké přírody i zvířat, která v ní žijí.